Podtrženo, sečteno a dnes Karolína Stoněková. Dobrý den. Dobrý den, Ksenia. Vidím vás rád po čase, maminko. Já vás taky, kmotře. A máte speciální krásné šaty z Tuzexu, to já poznám, ne, že ne, v barvách TOP 09, takové symbolické, ne? No, je to symbolické, protože já jsem si na Seznamu přečetla článek o tom, jak je důležité, abyste nosili šaty s poselstvím. Tam psali, že Melania Trumpová byla sice vždycky krásně oblečená, ale těm jejím outfitům chybělo to poselství. A to právě ta manželka pana Bidena má, a ona na té večerní části inaugurace potom měla takový fialový kabát a v tom komentáři psali, že fialová vzniká smícháním modré a červené a že to symbolicky spojuje tu Ameriku. Tak já jsem si chtěla vyzkoušet, jaké to je, když nosíte barvu, která spojuje Ameriku a nosíte šaty, které vysílají poselství. Ale víte, že jo? Víte, že to funguje? No, to doufám, že to funguje. Jak jste vstoupila dneska? Já jsem si v první chvíli myslel, že děláte reklamu na Bompary nebo něco, ale je to, teď už jsem to pochopil. To je to poselství. Vyzařuje to pěkný, pěkný. Ano, děkuji. To jako musím říct klobouk dolů. A já si teda taky vezmu nějaké poselství příště. No, vezměte si, protože úplně na vás sedne ten pocit toho lepšího člověka, když vyzařujete to poselství. No ale to je fajn pocit, zkuste to. Ne, já patřím mezi lůzu a mě je tam dobře. Dobře. Tak, ale dějí se věci, paní Karolino. Určitě to také sledujete. Včera večer asi stokrát jsem si to přehrál na internetu. Rvačka ve sněmovně, Lubomír Volný se poprál s předsedajícím Hanzelem, tak je to mírně nafouknuté a přibarvené, ano, oni se nepoprali. Nepoprali. Byli zastaveni ale takzvaně v nejlepším. V nejlepším. Ale to, že to byla podívaná pastva pro oči, to je pravda jako. Mě tam na tom strašně pobavila ta hláška dostaneš flákanec. Mě to připomnělo Nikitu Chruščova rok 1960, kdy říkal na půdě OSN seš blbej Filipínec a potom začal mlátit botou do stolu, tak to byla taková podobná situace. Ale já se nejsem jistá, ono samozřejmě hlavní hrdina je pan Volný, to o tom nebudeme diskutovat. Ale nejsem si jistá, jestli dneska zpětně pan Hanzel, který ho vypnul, Tomáš Hanzel, bývalý primátor Karviné, jestli dneska trošku nelituje toho, že ho vypnul. Protože on v tom svém projevu pan Volný mu říkal desítko. A na internetu se teď velmi intenzivně řeší, proč se mu říkalo desítka. A tak ten důvod tam víme to údajně, je to proto, že v dobách, kdy byl právě tím primátorem, tak nějak měl brát podle pana Volného, nebo podle těch, kteří mu říkají touhletou přezdívkou, tak měl brát 10% z každé zakázky. Takže ten jeho šlechetný záměr, myslel to dobře a dopadlo to možná ještě hůř než obyčejně. A ještě lidva vtipné okamžiky, nevím, jestli jste to zaregistrovala. No bylo to hořímá, paninko, trošku jako taková jako. Taková softverze, ano. No ale jak ten Chvojka přispěchal na pomoc tak opatrně a hned se zase oddálil, bylo vidět, že to žádný velký ranař není. A potom ten pan Veselý, ten místo, jako tam táhl za to tričko pod sakem, jako aby v domnění, že tím tričkem ho potáhne pryč. Ale jedna věc, to vám musím dát hárenku, ano. Jedna věc na tom je strašně zajímavá. Jestli jste tak pozorovala cvrkot okolo. Ne. Nic vás nezarazilo? Ani to, že se do toho... To je tím, že já jsem zas tak nepozorovala ten cvrkot okolo. No, že se do toho nevložil Fordin a on tam stál. Chápete, ranař, no. Boxer. Tak asi se úplně nemohl rozhodnout, na které straně by měl stát. Tak. To bude ten tak, důvod. Tak. Protože jako volný rozhádaný z SPD a Foldin rozhádaný se Socanama. No vidíte, tak proč by zasahoval? Komu by fandil? Ale bylo to je přesně podle toho hesla, že když se dva perou, tam se teda prali asi čtyři, že když se dva perou, tak třetí se směje, tak ten třetí pomyslně byl teda ten Foldina. A bylo vidět na Foldinovi, jak to s ním šije, jako, že už by tam... Že tělo by chtělo, ale hlava neví kam, na že kterou stranu. Že by je vypnul, tak svaně. Oba, všechny. No a ještě teda jedna věc. Vy jste začala dneska s tím oblečením a s tím poselstvím. On byl ten pan Volný tam v tričku, v saku, že je takový, teď ho tahli za to tričko. Tam nebylo žádný poselství, že? To bylo takový.
Ne, tam nebylo žádný poselství, to podle mě geniálně navazovalo na takovou tu módu, v úvozovkách módu, poslaneckou, která frčela z kraje 90. let, kdy se do poslanecké sněmovny nosily roláky. Ještě roláky s logem jedné nejmenované značky a přesto takovej ten masivnější zlatý řetěz. Alenka Gajdůšková, sociálka do dneška nosí. A co s tím tomu dělá? Tomu bych asi i věřila, no. A ale co s tím nadělá parády? Pozor. No. A to možná, myslím, že i některý si štrikuje sama. No tak, ale to je potom něco úplně jiného, než když to koupíte. Tam je, tam je potom ta přidaná hodnota. Tam je to poselství. Ta u toho kupovaného roláku není. Ano, tam je to poselství.